Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího streamu, kde se nám utká tady Extatus versus Chaos Clan, což je celek, který zase samozřejmě nemá asi nějaké velké ambice momentálně zvítězit, protože přece jenom, co jsem se koukal, tak ty výsledky nejsou nějak extrémní. Chaos Clan ale dokázal postoupit ze skupiny, což je určitě pozitivní. Přelastil tam celek, který si teď nevzpomenu úplně z hlavy. Zkusíme na ně najet a hned vám dám tu informaci. Bojovali s Innocent, což byl zase jeden z týmů, který tam neměl asi úplně velké ambice na nějakou větší výhru. Jsou to většinou prostě týmy, které se na dánské scéně objevují, ale nejsou až v takové míře vidět na evropské scéně. Proto by to mělo být relativně jednoduchý zápas pro Extatus, ale nebudeme předbíhat, přece jenom hráli podobné mapy, jako jsou piknuté i teď. Extatus tady budou bojovat na Trainu, na Miráži a na Infernu, což je BO3 utkání, vzhledem k tomu, že se tady máme také připravené tři mapy. No a vypadá to, že se nám všichni napojili na server, takže to nebudeme ani nějak extra zdržovat, skočíme rovnou do hry a budeme doufat, že se pomalu a listě utkají právě na té úvodní mapě a třeba úspěšně. Dámy a pánové, vás všichni vítám, mé jméno je Marek Shady Jovanec a doufám, že si to se mnou užijete, protože přeci jenom máme před sebou dlouhý den a bude to záviset čistě na výsledcích Extatus, jelikož komentujeme čistě jejich zápasy. Momentálně tady Chaos Clan, který se nám rozebíhá pomocí mainu, samozřejmě klasicky na Ačko, kde se hráči pustí do knife roundu. No, na této mapě je docela podstatné, kdo si ukořistí hned tu defenzivní stranu. Přeci jenom by se jim tam mělo hrát něco lépe a vypadá to, že to budou právě hráči Chaos, protože právě oni tady jdou neskutečně agresivně po posledním Frozenovi a ten neměl se menší šanci. Když se snaží udělat si nějakou tu malinkou výhodu díky tomu, že se dostal na vlak, ti 40 hráčů to stačit nebude. No a nakonec to vypadá, že tady opravdu hráči zvolí defenzivní stranu, jak se to tady budou jako první útočit. No a pistolkové kolo, které často znamená také přísun nějakých těch bodů. Pokud se žirafa kejlí, tak bohužel, tedy zdravím i všechny žirafy na streamu. Anyway, co nás teďkon bude zajímat, tak jak se tedy hráči poprou dnes s tím úvodním kolem, které, jak už jsem říkal, často přinese nějaké ty bodíky zadarmo. Teď je to Brit. Neznám ještě tedy celou soupisku hráčů Chaos Clan, protože jsem ji neviděl ani nikde vypsanou, možná to bude přímo na právě webu celého tohoto eventu. Každopádně je to Zipat, Brit, Messiáš, Korona a Manxy, ok, vypadá se. Teď tady jako první vybíjají hráči Extatus pomocí mainu a také ledrumu. Každopádně Manxy společně se Zipetem nachází v první hlavy. Jsem musel vracet na zpátek. Brit tady bez problémů vyřešil Frozena, který se právě na něj questu nějaké hodně rozitoval a možná Brit tady zařídí konec tohoto kola, nakonec ne, je to Zipat, který si připíše dva fragy, stejně jako jeho kolega. Chaos Clan se nám dostává k prvnímu bodu, Extatus budou muset forcovat. Včera jim ten force proti jejich minulému soupeři vyšel, díky němu se dostali docela rychle naspátek do hory, ale samozřejmě tady je boj s úplně někým jiným, Chaos může překvapit, minimálně za mě, opravdu těch informací o nich jsem našel minimum, takže nejsem schopný odhadovat, jestli budou schopni bojovat opravdu vyrovnaně s momentálně 34. týmem v HLTV tabulce. No a teď tedy Monty, který jde dopředu, jako plný nachází Messiáše, hodně rychle ho posílá k zemi, dokonce i přes ten Molotov se tam dostává docela agresivně, teď jde dopředu, otevírá tím pádem klutu pečku, no a Chaos se budou muset bránit z trošku horší pozice, Frozenova pěkná hlava na Zipata. Bude znamenat také druhý frak po ráně Extatus, zatím tam přišel jediný refrak a to byl Zipat, který tam tady Monty ho dokázal poslat také dolů. Kvází flash na long, se bude krýt hlavně Zetko každopádně. Je to Frozen, který tady ještě překvapí Koronu, Brit vrací na zpátek a poslední tady bude Paraon. Ten ale nedokáže udělat vůbec nic proti zádům, které dostane od Frozena. Jedna srovnáno a je to opět Force, který tady hráči zvládli. My se tedy pomalu jistě můžeme vrhnout do kola s číslem 3. Začátek tedy klukům Extatus trošku tekl Chaose, ale každopádně dobře dostal do hry. Bohužel neudrželi to druhé kolo a díky tomu tady budou muset zase oni forcovat. Na druhé straně je to AKčko v prodání Frozena. Na druhé straně pouze Chazety, nějaké ty 5-7ky, případně Deagle Queston. Tady dostává nepříjemný zásah, ale on sám také byl schopný udělat damage Zipatovi. Ano, minimálně co se životu týče, tady dlouhý spray, který předváděl Zetko, nevím jak to úplně přesně vzniklo, protože jsme neviděli přímo jeho pozici. Ale právě tento hráč nachází hlavu také na Manxio, ještě vracel na zpátek, Brit také dostává nepříjemnou hlavu. No a bude to poslední Messiáš, který se opravdu bude muset zjevit a vyřešit celou situaci. Monty hodně rozitovan, Frozen také na málo životech, to jsou dva potenciální fragy pro tohoto hráče. Každopádně on sám evidentně jenom čeká na exit frag, nechce jít zbytečně dopředu, nechce zbytečně riskovat.
Má k tomu dobré předpoklady, tady se někdo rozhodně rozeběhnout může, ale přece jenom ten save tady asi neznamená tolik, on by opravdu tu zbraň chtěl vidět, ale vypadá to, že dopředu nepůjde. Takže hodně pasivní hra v podání Mesiáše. Stejně tak asi kluku na druhé straně radši nechtějí ztrácet zbytečný bod. Tady to je vždycky taková pojistka, protože vždycky se může stát cokoliv. Může přijít nějaký ten ninja defuse, you never know. Jak se to stále mají dobře pohlídané a my se pomalu jistě podíváme tady až na kolo s číslem 4. Mesiáš bohužel čeká na imaginárního soupeře. Tady opravdu nikoho nenajde. Takže si svoji zbraň neuloupí. Kolo s číslem 4 nám nabídne o to jednodušší play pro hráče Exatus, přece jenom teď tady opravdu nákup od Chaos Clanu čekat nemůžeme. Hráči mají kolem 2000 dolarů, což jsou finance, které vám neumožní nic jiného než force a hlavně by vám to zrujnovalo to následující kolo, což by bylo nepříjemné a zbytečné. Hráči to vědí, tak pouze pojkují a počkají si na to, až se budou zase moci bránit s trošku lepšími zbraněmi. Exatus volí docela rychlou cestičku pomocí boileru. Teď tady Mesiáš, který jde agresivně dopředu a je to open, který přichází od Chaos, hnedka refragnout Frozen. To není špatný začátek pro Chaos Clan, který se tady dostal k prvnímu fragu. V těchto situacích je to vždycky příjemné, no ale Exatus mezi tím úplně bez problémů dobíjí Ačkový site, protože hráči stackují Bčko a tady bohužel nepřichází ten útok. Pěkná práce od Exatus, dobré čtení hry, které tady hráči teď předvedli a bohužel pro Chaos Clan teď to hořké zjištění, že bomba je opravdu na druhé straně a budou se tam muset pomalu jistě dostávat. Brý ten půjde přeskázat ten vždycky spawn, každopádně narazí na Zetka. Tady mám ještě Zetka z druhé strany, který nachází také korunu, čeká na další možný frag. Dobrý granát, který tam Mangzio hodně rozhitoval, každopádně Zetko také dostává nepříjemně s tím USPčkem. No a teď už jenom čekačka na exit fragy. Hráči nemají moc co saveovat, takže USPčka. Ale zase, pouštět se do těch hráčů s plnými zbraněmi, to je prostě nesmysl. Zetko, tři rychlé fragy. Zipat loví informace zase pomocí mainu, ale tady zase nikoho nenajde, protože soupeři jsou úplně na druhé straně mapy. A tady se možná hodí pouze do exploze a do nějaké té pohodky. No máme tady kolo s číslem 5, jak se tu zatím ve vedení, ale to může samozřejmě během krátké chvilinky zase začít přebírat Chaos Clan, protože teď se dostává k dobrému nákupu, vidíme pětici M4, spoustu granátů, nějaké ty vesty, ale pořádné AVPčku, které je docela na mapě train potřeba a určitě se tady hraje často třeba i double AVP setup, může vám pomoci s vaší hrou, pokud máte naučené spíše straty přes tuhle tu jednoduchou zbraň, se kterou stačí trefit tělo soupeře a můžete podržet opravdu hodně. Každopádně Chaos to musí zkoušet bez toho a je to M4 Mesiáše, která jako první zase zauřaduje. Nachází Zetka, Frozen musel refragovat naspátek, teď ještě nemají hráči Chaos úplně ideální informaci, i přesto si tady šikovně zip odpočkal na Questona, to je další frag v jejich podání, pouze trojice hráčů tedy dobývá Bčkový site. Položená bomba od Montyho, bude znamenat tady minimálně přísun malých financí, ale také trošku tlak na soupeře. Monty ještě nachází Maxio, který zkoušel překvapit. Tady ale nedošlo vůbec ničemu, ta rampa byla pohlídaná. Korona společně s kolegy tady už pokračuje, zatím poměrně pomalu směrem k Bčku, vtíkající bombě. A bude to Brit, který tady najde Frozen a Monty vrací zase na zpátek. 2-2 situace, která je pro Exatus docela dobře rozehraná, vzhledem k tomu, že se hráči nachází na té horní pozici, mají k dispozici Molotovy a vy víte moc dobře, že zrovna tu pozici se dobře hází. Každopádně Smoke, který tam přichází, Zipat diffuzuje a Zipat to možná dá. On to tam zkouší ve Smoku bez diffusky, tu hráči ho nemůžou trefit. Přichází teprve Knife od Devila. No, tohle nebylo úplně dobře pohlídané, každopádně další bod, který půjde ve prospěch Exatus. Ale tohle ještě vypadalo všelijak, kdyby tady byl Diffuse Kit pro Chaos Clan, tak rozhodně mohl přijít ten bod právě pro ně. Lul, tohle bylo sick. To tady kluci úplně nevymysleli, dobrý smoke, který si tam Chaos Clan hodil. Díky tomu samozřejmě nemohl přijít motou, který by nějak zabránil tomu Diffuse. Tohle bylo pěkně zahrané od Chaosu, ale bohužel bod to není, Exatus se tím pádem dostávají do většího vedení a můžou pokračovat dál a pozor na takovéhle chyby, ty můžou samozřejmě jednou čas mrzet. Zde sledujeme Frozen, který jako první nachází fragy, díky agresivním hráčům Chaos. Tady se bude stahovat ke svým kolegům, ještě jsme tam viděli jeden z fragů někde na druhém konci mapy, každopádně, co je podstatné, dva hráči na druhé straně, Chaos mají k dispozici korunu, stejně tak Zipota. Zipat si jde pro Questona, toho by překvapit mohl, každopádně dostává nechutnou hlavu. A teď to bude koruna, ten se dostal dozad nedolovi, teď se ještě jde pro Montyho, každopádně ten byl připravenější, 5-1, jak se to se tady překvapit opět nechali. Ale docela dobré dva fragy, které přišly od hráčů, kteří měli čisté eko, proč ne, to se hodí. Kolo s číslem 7 nám nabídne, OK.
Kolo s číslem 7 nám nabídne Skarku, to je docela brzo na nákup takovéhle zbraně, ale hráči evidentně mají nějaký ten plán a já jsem zvědavý, co s ním Zipat předvede, protože přeci jenom to může v určitých pozicích zaskočit. Co jsme ale viděli od Extatus, hráči zatím hráli poměrně agresivně, oni se svým soupeřem nějak extra nemažou, když můžou, tak jdou rychle dopředu. Tohle kolo ale trošku pozastavili svoji agresi, podívejte se na to, Extatus teď hrají poměrně zataženě. Jeden z hráčů loví informace na longu. Byla trojice, ta se nachází v bojlerech. Teď se Devil nechal překvapit. Smoke, který tam Chaos Clan vymýšlel, tak aby se dostal k nějakému tomu gapu díky boostu, nevychází. A je to opět open, který předvádí právě sniper tohoto týmu. A my teď čekáme na questovnu Smoke, který zase může rozdělit část mapy. Manxky asi tady kryje pomalu jistě právě Leather Room. Někde u té elektriky, každopádně zatím nemá ty informace, samozřejmě ten smoke mu zabraňuje ve vizi. Flash domainu, který také nikoho nepřekvapí, každopádně Maxi za chvilinku předuje to Frozen, se kterým se utká Frozen úspěšnější v tomto souboji. Nachází ten první frak, my už vidíme Skarku, nevidíme, protože to nám nechce najít. Je to nakonec Zipat, který si s tím opravdu našel nějaký ten frak. A pouze trojice, která teďkom brání tikající bombu, dvojice z druhé strany půjde pro retake, Zipat určitě může něco zkusit. Tady jediný frak, který tady zatím padá od těchto hráčů, tuším, že tam byl tip kill tím pádem, každopádně Devil společně se Zetkem. No a pouze Zetko, který brání, tohle zatím hráčům Chaos Clanu vychází docela dobře, Zetko musí vyřešit celou situaci úplně sám a není teďkon schopný překvapit Zipata, takže druhý bod, který tady díky hlavně Skarce, kterou tady Zipat v tomto kolu zvolil, vyhrávají a podívejte se na to, opravdu to funguje, 5-1. A najednou z toho máme tady stažení na 5-2. Bohužel tam padl tady nějaký ten team kill, já jsem si říkal, že nevidím takový ten rámeček se smrtí někde na straně Chaos Clanu, k tomu by mohli mít dva fragy. Bohužel jsem myslel Devilův team kill díky tomu, že se tam trošku zlobil autodirektor, ale co je podstatné, nic to nemění na tom, že si hráči Extatus můžou opět nakoupit a můžou pokračovat dál. Agresivní Zetko jako první nachází Maxio, stejně tak Korona z druhé strany teďkon půjde proti Questonovi. Stále nepříjemný flash, ale stihl se mu otočit, takže mohl zareagovat, bohužel to ale nestačilo. Devil, který našel tělo Zipata, ještě nebezpečný Korona, ten se snaží využít své pozice a také využívá perfektně, nakonec to byl Brick, který se nakázal v té pozici. Ale Mesiáš půjde do situace 1v3, protože jeho kolega právě teď padl na Montyho. Tohle už bude o poznání složitější situace, než k tomu měli právě hráči Chaos Clanu v tom minulém kole, kdy řešili celou situaci za stavu 2v3 a dokázali vyřešit. Každopádně teď Zetko zastavil progres tohoto hráče. Když se podíváme na tabulku, zatím špatně střílí Korona, tomu se úplně nedaří v tom úvodu. Chaos Clan samozřejmě má těch fragů, ale méně díky tomu, že se často nedostali k ekonomice. Vemte si, že Extatus tady byli od toho forsu v ekonomice prakticky v každém kole a to také pěkně využívají. Frozen dobře rozstřílený, Zetko na 8 frazích, Monty na 7. Zrovna Monty mu se včera úplně nedařilo, ale přesto to samozřejmě stačilo na jejich soupeře, který tam těch fragů měl podstatně méně. Teď další eko, které přichází v podání Chaos Clanu. Budeme sledovat Frozen, který pomalu se jde dopředu, nachází Brita jako první. Maxi dostal nepříjemný granát. 12 životu pro toto hráče se nebude moc velkou ambicí na to dát si frak. Já jsem to ví, prostě mám tam rychlý spray. Stejně tak Zipat padá k zemi. Mesiáš ještě dokázal ustřílet Questona. Takže zase frak v podání tohoto hráče. Mesiáš se mi začíná líbit pro té poslední kola docela agresivně. Řeší tyhle situace, alespoň sám v nějakých těch pistolkových kolech. Bohužel jsou to pouze 4 fragy, které si zatím ukořistil. A my se podíváme dál. Je to tak, já jsem také hledal informace ohledně Chaos Clanu, každopádně moc jsem jich nenašel, opravdu je to spíše nějaký celek, který se možná složil před samotnou lankou, anebo samozřejmě hraje na nějaké té úrovni právě v dánském prostředí. Víme o nich, že jsou to Dánové jako naprostá většina týmů, které samozřejmě se účastní Cross Border eSport 2017, ale samozřejmě zrovna tyhle týmy nemají žádné velké hodnocení na HLTV.org a případně nemají žádné hodnocení jako v případě tohoto týmu. Každopádně to nemění nic, můžou kdykoliv překvapit, ale zatím vzhledem k probíhající hře to vypadá, že Extatus mají všechno pevně v rukách a hráči z druhé strany se snaží pouze trošku zdorovat. No, je to Queston, který teď najde posledního Maxio. 8-2, Extatus v dobré pozici. Můžou zase pokračovat se svými nákupy prakticky teď už až do
konce první poloviny. Vemte si, že máme kolo s číslem 11, hráči tady kolem 10 tisíc dolarů k dispozici. Na druhé straně se ta ekonomika prostě tak dostává k nějaké té funkci, aby samozřejmě Kalskron mohl nakoupit. A teď možná jedno z prvních AVPček, které vidíme. Nejsem si takový jistý, jestli už jedno AVPčko v jejich podání bylo viděno. Myslím, že ne, díky té skarce. Dopádně právě Zipat, ten si bude zkoušet něco vymyslet. A myslím si, že to není špatná volba. Každopádně Mesiáš v problémech, na Bčku se totiž dostává Rikard. Opět velká agrese, hráči Kaoskvarnu si to Bčko kryjí vždycky v jednom hráči a na to bohužel Mesiáš často doplácí. Díky tomu, jak se to si jednoduše otevřeli, teď si můžou kryjit ty spoty. Byli tady ale ještě upán Montym. Rychle stihl refragnout za Zetka. Ale to Zipat se svým APčkem, který tady z druhé strany loví ty informace. Hráči Kaoskvarnu nemají na co čekat, i přesto, že jsou to složité pozice, do kterých se dostávají. Oni potřebují zkusit nějaký ten bod zase získat. Zipat ale nakonec opravdu dopředu nepůjde, stejně tak Manxi nechce jít dovnitř. A Kaoskvarn nechají tohle kolo být tak, aby sejli tři zbraně, což není úplně špatné. Každopádně, to už je hodně kol, které tady Exetus mají ve svůj prospěch a 9-2 už bude opravdu obrovské vedení, které můžou využít i za tu defenzivní stranu. Přece jenom pořád je to mapa, která je favorizována spíše pro defenzivní celek o nějakých těch 10% navíc. Nemají z dlouhodobého hlediska, ale není to nic podstatného, jak se to prostě vědí, co dělají a pokračují dál. Tím tedy pěkná práce od hráčů Extatus, kteří si zatím hlídají docela slušně ty pozice. A opravdu, já sám komentuju často českou a slovenskou scénu v různých eventech a je vidět, že momentálně se nám právě hráči Extatusu posunuli opravdu o level výš než většina týmů, které na české a slovenské scéně máme. Je to dano samozřejmě tím, že teď mají k dispozici spoustu prostoru díky tomu, že můžou vlastně trénovat full time a je vidět, jaký progres hráči mají. Opravdu se mi v jejich podání líbí a myslím si, že rozhodně nějaké 30. místo na HLTV, to se může bez problémů změnit i s nějakými dalšími duely. No ale momentálně v souboji s týmem, který by prostě porazit měli, také Monty to ví. Brit tady otevírá dvěmi rychlými fragy, Monty vrací nazpátek, díky tomu opět srovná situace. Zipa teďkom pěkně našel hlavičku Devila, najednou 3v2 situace, kterou Kaoskvarn může využít. Zetko si počkal na Mesiáše, který opět z Bčkové strany dobíhal úplně sám. Zipat s Manxkym, ty musí jít do 2v2 situace, teď jí mají opravdu dobře rozehranou. Každopádně ty fragy musí padat, nakonec si tady Zetko poradil i s Manxim a Zipat jde do 1v1 situace na close. Ten flash neoflashoval tohoto soupeře, Zipat to ví, díky tomu využívá své pozice, nachází frag na Zetka a bude to třetí bod, který tady Kaoskvarn zvládnou i bez defuse kitu. Podání tohoto hráče opět právě on potáhl trošku svůj tým, co si budeme povídat, střílí nejlépe. 10 fragů na jeho kontě, Brit se mu tam snaží pomáhat, ale bohužel Koronovi to pořád nejde, jeden frag je prostě málo, ale i to se může stát. Se tady podíváme na kolo s číslem 13, momentálně hráči Extatus opět s dalším nákupem, který ho opravdu podrží až do konce první poloviny. Kaoskvarn naopak musí využívat toho, co mají, jsou to dva Famase, samozřejmě také dvě M4ky, Zipat s AVPčkem, Monty. To máme jako prvního hledáčku, opět je to osamocený Mesiáš, který kryje Bčko, to by opravdu hráči Extatus mohli využívat prakticky pravidelně, tam stačí dát ten frag, z toho mají jednoduchou pozici na bránění, každopádně teď zkoušeli Ivy, tady narazili na Brita, opět dva fragy, tento hráč vždycky dokáže z té situaci něco vykřesat, takže to není úplně špatné ani pro Kaoskvarn, 3v3 momentálně, Devil si ale počkal na Zipata, který se nacházel v Zetku. Angzi, ten to bude zkoušet zase spoza Ivy, o něm hráči vědí díky tomu, že tam padaly nějaké ty fragy. No a teprve teď vybíhá, Devil netrefuje, Angzi toho může využít, každopádně také neusprejoval úplně ideálně svého soupeře. A Queston už s Mesiášem neměl sebe menší problém. Je tedy kolo s číslem 14, hráči Kaoskvarn opět v složité ekonomické situaci, díky tomu, že vlastně ty předchozí zvládli. My si počkáme asi až na to 15., které nám ještě rozhodne. No, přichází Force, Kaoskvarn se nebude s ničím mazat, vědí, že už jsou hodně pozadu a budou muset riskovat. Takže malinký gamble v podání tohoto dánského celku. A my teď budeme sledovat jejich postup, musí přijít agrese, ta přichází od Mesiáše, Mesiáš jde dopředu. Stejně tak ale Zipat, který si jde přímo pod Leather Room, Monty mu tam hodí nějaký ten granátek. Tak si dává pozor, těsně se vyhnul těm granátům, které tam napadaly a hlavně Brit otevírá. Dobrá zpráva pro hráče Kaoskvarnu. A samozřejmě pokud tady máme fanoušky Kaoskvarnu, tak také pro něj.
Že jdu předu, zkouší ještě Questona, každopádně Queston připravenější, z druhé strany samozřejmě v lepší pozici, s lepší zbraní, dokázal usprejovat svého soupeře 4v4. Pro Chaos Clan ale stále dobrá pozice, pokud dokážete s tím forcem srovnávat stavy na obou dvou stranách, to docela v pohodě. Maxi teďko dostává nepříjemný motor, ten ho pravděpodobně upálí, on nechtěl zmaskovat. Pro Montyho jednoduchý frak, protože věděl o pozici svého soupeře. Tohle bylo zase jenom díky utilitám, které můžete využívat právě k tady věcem šikovného Textatus. Každopádně Queston. Show koronu, sečka od Mesiáše. Pouze Brit tedy v situaci 1v3. Složitá pozice, kterou nevyřeší Devil neumilně. 11-3, hráči Exetu se nám dostávají také k dalšímu důležitému bodu, který už jim opravdu zajišťuje dost dobrou pozici v tomto duelu. Na úvodní mapě přece jenom je to BO3 utkání, jak už se v chatu bavíte, takže ještě není rozhodnuto. Přece jenom se tady ještě utkáme na dalších mapách. Já si teď nejsem úplně z hlavy jistý, která to je, protože já mám takovou trošku fishy paměť, za to se všem omlouvám. Je to Miráž, na které se utkáme, a případná rozhodující Inferno. Tady budeme sledovat Brita, ten půjde pomalu jestli dopředu, nachází zatím pouze smoke před svým zrakem. On se koukal na to, jak mu padá kolega Brit, no ale je to Queston, který také nachází Maxio. Pouze trojice, která zkouší vzdorovat Questona, ale opět neumilný. Zippo tady našel ten frak, docela dlouho mu trvalo usprejovat tam se svým Deaglem Devila. Nakonec trefuje hlavu, ale je to Mesiáš, který ještě zkouší retake. Retake 1v4. S prvním hráčem si poradil, bohužel na Zetka už byl krátký, přes ten smoke se nedostal ideálně. 12-3, Exatus mají dobře nakročeno do druhé poloviny. No, teď už je to jenom čistě na tom, jak se nám rozhraje pistolkové kolo. Chaos Clan se totiž k tomu prvnímu dostal poměrně slušně, co si budeme povídat, určitě ten začátek měli dobrý. Bohužel ale přišel Force, který opět Exatus zvládli stejně jako ve včerejším duelu proti Odense eSports. Pokud se nepletu, kde zvítězili v BO1 utkání v základní skupině a teda se hrál GSL formátem poměrem 16-4. Extatus každopádně teď má před sebou dalšího soupeře, ten dokázal ze skupin postoupit. No a právě on by mohl samozřejmě zatopit trošku našemu celku. Zatím to tak avšak nevypadá. Chaos nebojí špatně, minimálně dva hráči se mi tam líbí. Zipat s Britem hodně často dokáží řešit situace klidně i 1v2. Bohužel ale korona se zatím moc nezapojil. Dajum, Striko Shady je malinko nemocný, takže se omlouvám všem za občasný kašlík, ale jednou. Zetko bude hledat hlavičky svých soupeřů, zatím ne úplně úspěšní hráči Exatus na tom boileru. Vidíme zajímavý split, který tady volí hráči Chaos Clanu. Oni se dostávají pomocí dvou hráčů přes Ivy dozad Devilovi, nebo stavu bude mít během krátké chvilky problémy, také na to doplácíme. Si až tam našel jeho lavu a teď mají hráči Exatus prakticky své soupeře všude kolem sebe. Trošku zmatek, který tady probíhá na náčkové straně. Oni se ale volí nějaké ty defenzivní pozice, i přesto to nevychází. Monty, Zetko, poslední dva hráči, Zipat společně s Maxem hodně rozitování, ale je to čtveřice hráčů, která momentálně může bránit tíkající bombu. Určitě uvidíme pokus o retake od této dvojice. Je to tedy Monty, kterého si dáme do svého ledáčku. Teď možná spíše Zetka, který už by mohl mít ve svém před sebou minimálně Brita. A zatím nikoho nenachází a vypadá to, že tohle to mají Chaos Clan docela dobře rozhrané. Diffuse už podání Montyho. Zetko tady ještě zkoušel něco vymyslet a přichází Diffuse. Monty to zkouší ve smoku, že by to Monty mu vyšlo. Oh damn, na poslední chvilku tady Brit našel jeho hlavu. Trošku vracečka, co se tady snažili Chaos Clan udělat to je předtím. Každopádně kdyby Chaos měli právě v tom kole, kdy se o to pokoušeli a vzniklo to opravdu zajímavě, tak přece jenom ten Diffuse od nich přijít mohl, protože Exatus se tam daleko deal trápili se svým soupeřem. Ale tady ten Diffuse nepřichází, Chaos Clan tady se čtvrtým bodem. A je to Frozen, kterého teď sledujeme. Hráči se rozebíhají do klasických pozic, momentálně tedy pouze s Forcem, opět lepší nákup na straně Chaos. Jestli ale nechtějí teď prováhat tu situaci, dostat se k pátému bodu. Pořád hratelná situace, pořád se to dá klidně dorovnat na stav 12-12. To závisí ale čistě na tom play. Hodně pasivní hra, jako kdyby se hráči báli nějaké agrese z druhé strany. Nemůžeme vidět Chaos Clan připravený trošku kempit tady v té úvodní rumce, případně jejich kolegové ještě samozřejmě na těch spodních pozicích. Ale my také sledujeme hráče na druhé straně. Exatus totiž nevolí žádnou agresi, ti pouze vyčkávají. Queston je trošku vytažený, ten si chce jít pro open frag. Mohl by se dostat ke zbrani. No a chází hlavu Brita, na 3 životy ho dokázal nahitovat. Ale nesmí dopředu, tam prostě připravený zbytek týmu a tohle by bylo nemilé zjištění, kdyby se
Queston pokusil píknout, Chaos si to hrají opravdu, opravdu, velice disciplinovaně. No ale přesto tady ještě Zipa trošku zaváhal, tohle nevypadalo úplně dobře. Každopádně teď už se dostávají směrem k siteu, připravený frontu se svojí scoutkou, stačí trefit tělo. Vidíte, který má 3 životy, to také dělá. Pádem také jeden frag na zpátek, ještě další z fragů, který pomáhá na Zipata. Zetko Monty, podívejte se na to, najednou se ty misky vach úplně přelili. Chaos Clan tady ztrácí jednoduché kolo, které měli k dispozici. A to je velká škoda, protože ten pátý bod by ještě mohl trošku držet ve hře. Takhle se Extatus dostávají k 13, k dalšímu nákupu, sráží ekonomiku Chaosu. A jak jednoduše to vypadalo v podání Extatus. Je vidět, že ty forcy prostě dokážou překvapit a v jejich podání je to po třetí ze 4, ne pardon, ze 3 situací, kdy se hráči Extatus dostali do takovéhle pozice. Takže zatím 100% úspěšnost nějakých forců, které tady přichází po pistolkových kolech. To je zajímavá statistika, každopádně. Teď Monty, který jde hlavu korony. Pěkně Zetko, ty se sprejem na Manxiho, poslední dva hráči, Zipa s Glitem. Je to Zipa, který zkouší hledat hlavu Devila, každopádně na Ivy zatím se k tomu nedostal, protože tam přišel nějaký ten zásah. Dozad se mu dostává Questor a ten vyřeší celou situaci úplně sám a bride do situace 1v5. Nezávidění hodná pozice, kterou tady má, také končí bohužel smolně. Jeden frag padl, opět se tady Brit dokázal z takovéhle pozice vymanit aspoň k nějakému tomu úspěchu. Ale bohužel právě pro něj a společně s ním také pro Zipata, jejich kolegové prostě nestřílí až tak dobře. Messiáš se snaží, ten ale byl samozřejmě na špatné pozici, hlavně v té defenzivní části, protože úplně sám bránil Bčko a vůbec to tam nezvládal. Hráči se to se tam prostě rozeběhli, vždycky poslali k zemi a díky tomu měl obsazený celý site. No a zbytek týmu prostě se nedostává k fragům, Korona a Manxi. Ti by potřebovali opravdu trošku lepší zbraně, které teď k dispozici sice nemají, ale tím forcem alespoň nějaké ambice. To Devil, který si kryje Ivy, Zipat se tam za smoukem, každopádně Questor jako první otevírá, bude hodně agresivně dopředu, je to Monty, který se k němu přidává, také jde dál. No a to jsou rychlé 3 fragy, které padají na hráče Chaos Clanu, ti zatím bohužel žádný frag na svém kontě nevidí. Manxi vyčkává, Zipat také. Devil může být v ohrožení, stejně tak mohl být v ohrožení Monty, ten ale nekompromisně posílá Manxiho k zemi. Teď to Zipat, který jako poslední odhalen. Monty se stihl otočit, hlava nepadla, 15-4 a poslední bod, který tady hráči Chaos Clanu musí začít odrážet. Damian Susik. 20. kolo, 15-4, hráček status ve velice dobré výchozí pozici k tomu, aby ukončovali duel hnedka na úvodní mapě. Ale nemají vyhráno, přece jenom i kdyby se jim podařilo vyhrát, což zatím vypadá velice slibně právě pro ně, tak se budeme potýkat také s další mapou. Teď jenom to není konec, který bychom mohli sledovat, je to už playoff fáze, top 16 týmu momentálně bojuje v postupu dál. Hráček status se chtějí dostat samozřejmě do top 8 a pokračovat nejlépe až do finále. To samé ale mají v plánu Chaos Clan. Problém je ten, že teď narazili na těžkého soupeře a je vidět, že tady zatím jak se to tedy vědí, co dělají, o něco lépe než jejich soupeř. A zatím se blížíme k podobnému výsledku, jaký jsme mohli vidět i v předchozím duelu v BO1 formátu proti Odense eSport, kde to skončilo 16-4. Tady jde ale opravdu pouze o jednu mapu. Tady vyčkávaná, která od Chaos Clanu přichází. Molotov, nebo spíše zápalný grán, který by tam mohl někoho vyhnat, stejně tak jako vyhání Questona. Nakonec je to tedy trošku srovnáno, co se damage týče. Každopádně Monty otevírá, Zipat půjde jako první k zemi. Teď ještě Breed společně s Koronou a Maxim půjdou dopředu do nepříjemné situace. Queston nekompromisní hlavy, které tam posílá svým soupeřům. Budu znamenat poslední šanci pro Maxio a ta nevychází. 16-4, první mapa je dokončená, hráči Exatu se nám tady dostali do vítězného konce. My se pomalu jistě nevrhneme na Dust, jak nám tady naznačuje právě loading screen. Dámy a pánové, my se pomalu jistě dostaneme do knife roundu, který nám určí strany, které jsou samozřejmě na této mapě poměrně podstatné, ale především, pokud se jedná o BO1 duel, my víme, že budeme v BO3, hráči se tu svedou 1-0, takže pro ně to není takové riziko, i přesto se to hodí samozřejmě hnedka od začátku zahrát z té lepší pozice. Chaos jako první otevírá, každopádně Monty se Zetkem vrací na zpátek a nakonec to vypadá trošku lépe pro hráče Exatus, ti si můžou vybrat, já bych se vůbec nedivil, kdyby to byla defenzivní strana, to je přeci jenom všichni, co CSGO nějakou tu dobu sledujete, víte, že ta defenzivní by měla být dominantní. Jsou týmy, které zvládají i tu útočnou trošku lépe, ale nebývá to úplně zvykem. Hráči se to také vědí a volí tady právě ten lepší start. Tady budeme sledovat pistolkové kolo. Vzhledem k tomu, že na první mapě, na mapě Train dokázali porazit svého soupeře 16-4,
A vypadalo to poměrně slušně pro hráče Extatus, tak si myslím, že s nimi nebudu mít asi nějaké větší problémy ani na této mapě. Necháme tedy ale trošku zase hrát samotné hráče, protože přeci jenom minimálně Brad společně se Zipatem hráli velice slušně a myslím si, že oni jsou schopni vymyslet docela zajímavé pozice, jak se to volí nějakou tu agresi na bidu. No ale přeci jenom je to nebezpečné také na Ačku, Zetko nachází první open, Devil se k němu přidal z hlavu na Zipata, tedy náběh z bělé trojice. No ale tady připravený Zetko, nekompromisní hlavy, které tam se svým USPčkem posílá stejně jako Frozen, ale u mě je to taková klasika a pokus o knife. No, bude to prostě hlava Diffuse. Bombu položili, to je trošku škoda, Kolskon se tady mohl také dostat k situaci, kdyby tu bombu nestihl položit, ale Frozen nebyl včas na svém místě. To ale bude znamenat pouze clean and easy kolo, které jak se tu zpředvedli. A dobrý začátek, já se omlouvám za escape, samozřejmě klasika. Udin, jsem nemocnej bohužel, já se omlouvám všem za svůj hlas, který budu muset jednou za čas také opustit od mikráku, trošku se vysmrkat, vykašlinkat, chápete to, znáte to, klasika. Ale nějak to zvládneme, kolo s číslem 2, momentálně Extatus, ti pokračují dál s lepším nákupem, nemusí volit Force, kterým ale zatím ve 100% případů, kdy to hráli pistolky, a to už se stalo třikrát, vyhráli, takže pozor na to, Extatus mají dobře naučeno. Je tedy kolo, které bude postupovat směrem k Bčku. Tady budeme sledovat jejich postup, dobrý granát, který nahytoval Maxeo na dva životy, Zipat na Odeim, pro Devila jednoduchá práce a bude to totální eliminace celku Chaos Clan v Bčkových apartmánech, protože ten granát tam rozhytoval minimálně tři hráče, tady nebylo o čem. Devil tedy se 6 fragy a může pokračovat dál, zatím bez fragu hráči Chaos Clanu. Doufám, že vás alespoň i takhle ten koment baví, samozřejmě jsem na to sám, ale mě to nevadí, já jsem zvyklý na solocast, vlastně takhle jsem s komentářem CSGO začínal, i přesto, že nejsem přímo odrozeným CSGO hráčem, věnoval jsem se spíše Call of Duty, potom strategiím jako je StarCraft 2, a právě tam jsem začínal se svým komentářem, každopádně myslím si, že právě Call of Duty má hodně společného s FPS hrou jako je CSGO, takže se v tom v pohodě můžeme orientovat a doufám, že si užijeme tady krásné chvilky u dalších zápasů. A už se tomu také věnujeme nějaký ten pátek. Každopádně Mangzi, ten teďko na našem hledáčku, kde si promotil, pěkně našel jeho hlavu. Brit tady ještě posílá k zemi Questona. Díky tomu máme už pouze dvojici na druhé straně, která může bránit. Je to Devil se svým AWPčkem. Ten by teďko Brita mohl v pohodě překvapit dozad. Každopádně on se tam šikovně dostal skrz malinký čok, který tam měl, no ale ne, Devil si tady počíhá, 2v2 situace, která nám z toho vznikla, jak se to ještě stále bojí o tento bod, Devil tady nestihl zareagovat na Zipata, který se mu ocitl v zádech, tohle byla samozřejmě složitá pozice a teď jenom Zetko, který musí celou situaci klačovat, Korona společně se Zipatem se pomalu si dostávají k Bčku, Zipat v dobré pozici, ze které by určitě překvapit mohlo, ale samozřejmě jeho soupeř o něm trošku tuší. Korona se ale bohužel nepřesil, celý den je také připravený Zetko, Zetko může řešit celou situaci sám, teď je to čistě o timingu, ale ten timing není úplně dobrý, ale nevypadá dobře, Zetko se prostě podíval přesně v ten špatný okamžik na druhou stranu, Korona se na ně počkal a pohlídal si právě tam na ten frag, znamená to také první bod pro Chaos Clan. Pro ně jedině dobrá zpráva, protože ty původní dvě kola si nedali ani frak a nedokázali se prostě k ničemu dostat s tím nákupem, už to vypadalo trošku lépe. A to může být nebezpečí, na které tady Extatus musí nějak zareagovat. Já když jsem komentoval duel právě Extatus vs Suba, tak Extatus hrozně často hráli agresivní mid, nepouštěli svého soupeře přes mid a podívejte se na to, pokouší se o to opět. Jsou to net tři hráči, kteří vybíhají. Tohle je jejich silná stránka, pokud na tuhle tu Chaos nebude schopný nějak reagovat, tak si myslím, že budou ve zbytečných problémech. Naopak ty sajty kryjí hráči po jednom. To si můžete všimnout klidně i v dalších kolech, protože opravdu od Extatus to očekám poměrně pravidelně, jim to fungovalo na jedničku. Ten control midu, ten je tady také podstatný a Extatus tady prostě nechce nic riskovat. Teď tady je open, který přišel právě od nich, Zetko se díky tomu dostává také k lepší zbrani. Podle to ale není nic zásadního, hráči Chaos Clanu ve čtyřech můžou stejně tak trápit své soupeře. Teď budeme sledovat tady někoho z útočné strany, je to Brit společně s kolegou Mangzim, který zkouší hledat nějaké ty informace. Nakonec ale rota se směrem k Bčku, tady připravený Zipat, jako první nachází Devila, teď si ještě může jít pro Questona, každopádně Questo neumilně posílá Zipata k zemi. Tři hráči Brit společně s Mangzim a Koronou, ještě nemají vybráno, nakonec rotují směrem Káčku, tady připravená celá trojice Extatus v dobrých pozicích, tak aby odrazili případný útok. A také, co ještě o této mapě od Extatus vím, často přichází právě spíše retakey, položené bomby. Než že by se hráči snažili vyslovně držet ten site, ale to je takhle, tak nějak obvyklé. Frozen tady překvapil Maxio, protože jeden z hráčů dupal v okně, tím nalákal na sebe. A tady přišel jednoduchý frak.
Bridge společně s Korunou pěkně teď otevřeli celý Ačkový site a najednou situace, kterou můžou bez problémů řešit. Oba dva týmy mají podobně teď životy na svých hráčích. Je to Zetko s Questonem, kteří půjdou do retakeu a lepší pozice pro hráče, který samozřejmě drží tíkající bombu. Tady Zetko si musí pohlídat právě tu hidden pozici, kterou má Brit, ale bohužel nekompromisně Queston zakročil. A Korona, ten tady bude řešit celou situaci sám, nám se krásně přepla kamera. Děkujeme autodirektorovi, každopádně i přesto to nemění nic na tom, že Chaos Clan se chopil druhého bodu. A my tady máme srovnaný stav utkání, což není vůbec špatné pro hráče Chaos Clanu, vzhledem k tomu, že se nachází na útočnou stranu a tu pozici by měli mít složitou. Exatus se nám tady dvou bodů nechytl. Dvě silné kola, které předvedly Chaos Clan s plným nákupem, a to také znamená dva body. Tedy round s číslem 5. My teď budeme pokračovat dál, Monty. Pomalu jistě tedy kryje Ačkový site, každopádně tady zatím nějaká agrese nepřichází. My vidíme trojici hráčů Chaos Clanu směrem k Bčku. Bomba na spawnu, no a spíše defenzivní práce Chaos Clanu, tak jako jsme to viděli také na trainu, kteří vlastně proti tomu Eku nechtějí riskovat. Oni očekávají právě od Eku hráčů nějakou tu agresi a je vidět, že ji očekávají i na této mapě za identické situace. Nejsou úplně pospolu, tak aby se případně pokryli, kdyby se hráči opravdu rozeběhli na jednu ze stran, tam by se mohli Exodus dostat ke zbrani, ale i tak by to byla dobrá pozice pro Chaos Clan, který by si to měl pojistit. Teď tedy jejich postup se k Bčku, připravný tady bude pouze Queston. Tak Queston čeká. Tady čekáme, co se bude dít, přeci jenom. Je to čistě o té informaci, kterou tady Queston musí získat a ten ji získává právě teď, už by měla začít také probíhat rotace hráčů, jak status ještě vyčkávají, spousta granátů prostě prozradila tohle tu agresi. Queston nakonec ale otevírá, chopil se tam AKčka, bohužel neúspěšně, s tím něco neudělat mohlo. Teď Korona, který lurkuje na midu, díky tomu dva rychlé fragy, nepustil ani Devila, ani Zetka k nějaké té práci, kterou by tam mohli předvést. Je to Frozen s Montem, kteří loví tady možnost kopit se nějakých těch zbraní. Frozen nechce jít dopředu, nemá proč riskovat proti třem hráčům. Tu AKčku je velice silná zbraň do defenzivní fáze jakékoliv mapy. Víte sami, že s ním prostě pošlete krásné hlavy a zrovna v rukou Frozena nebo dá se říct i Montyho nebo kohokoliv v týmu Exatus, to může být smrtonosná zbraň, která Chaos Clan bude trápit v příštím kole. Díky tomu tady už pouze Monty v pokusu o ulovení další z těchto zbraní. Vidíte teď jejich postup, dává tu informaci Frozenovi. Frozen tím pádem očekává právě příliv těch hráčů z této strany, ale pravděpodobně už žádnému fragu nedojde. Se pomalu ale jistě vrhneme také do dalšího kola Chaos Clan ve vedení 3-2. Je to poprvé, co se nám tento tým dostává do vedení i za situace, kdy Exatus to vedení převzal. Vemte si, že na první mapě hráči Chaosu vyhráli pistolky, ale poté už se k bodům jen tak nedostali. Teď je to ale Exatus, který vyhrál pistolky, vyhrál i následné kolo a Chaos Clan tři kola v řadě zvládli bez problémů, takže teď své soupeře trápí podstatně víc než na úvodní mapě. Opravdu by mě zajímalo, či je to pick, protože si nejsem teď jistý, jakým formátem se přesně pikuje v této fázi. Oni to mají občas udělané právě lanky podle vlastních pravidel. A často se stane, že právě třeba tým, který má nižší seed, tak si bude vybírat tu mapu jako první. Díky tomu jsme možná právě tu trainovou viděli právě u hráčů Chaos Clan a teď se bojuje na Exatus mapě. A aby se nedivil, kdyby tady to byl pick právě hráčů Exatus, protože oni mají velice silný miráž. Takže opravdu, netroufnu si teďkon odhadnout, pokud někdo víte, klidně hoďte tu informaci do chatu, ale samozřejmě no jokes. My tady máme Montyho s Devilem, kteří nachází první dva fragy, stejně tak ale od Mangzio. Společně s Koronou tam našli ten open Ačku. Zetko jde pro rychlý retake a podívejte se na to, dva rychlé fragy, hráči nebyli připraveni právě na jeho pozici a Mangzi musí řešit celou situaci, sám položil bombu, teď ale musí vyřešit hlavně trojici proti sobě a je to Zetko, který ukončí také triple killem, život posledního z nich. Díky tomu si může pojistit další z AKček do rukou Exatus a už máme tři v jejich podání. K tomu bude dokoupeno 100% nějaké to AVPčko, 1M4, no a to je velice dobrá pozice, kterou si tady hráči můžou zvolit. Já se zvědavý, jak to teď hráči nakopí, jestli se vůbec k tomu AVPčku dostanou, protože Queston by musel dropovat svému kolegovi. No a myslím si, že tady bude spíše nákup slabší zbraně, tak aby tam byly utility. A je tomu tak, jsou to dvě M4, které tady hráči Exatus zvolí. To dostatečně stačí na to, že Korona s Messiášem tady budou bojovat pouze s Digly. Rozhodně jde dopředu, opět agrese a opět kontrol vidu, který prostě Exatus zvládají na jedničku. Je to Zetko společně se Zetkem a zase se Zetkem. Nachází první tři fragy, Brit společně s Mangzim, poslední dvojice na druhé straně.
teďko ve velice obtížné pozici k tomu, aby vůbec ukořistil nějaký z fragů. Brit bude vyčkávat na Zetka. Zetkovi hlavu pošle. Dostal se také k bombě, ale teď dostává nepříjemný flash, stavuje se do trošku bezpečnější pozice. Odchodu na další granát, který tam trošku trápí jeho soupeře. Frozen se ale dostává do situace 1v2, to není příjemné, Mangzi toho využívá. Se svým sprayem tam dokázal Frozena ustřílet. A ještě hratelná pozice, která nám začíná vznikat pomalu jistě na midu. Jak se to si teď nepohlídali právě tu jistotu, kterou měli, oni v pohodě mohli zatáhnout a počkat si na své soupeře, ale takhle jim umožnili dát dva rychlé fragy na druhou stranu, tak aby se dostali trošku do hry. Teď ale dobrý flash, který vyřeší asi celou situaci na midu, Monty s Questorem klučili život jak Mangzio, tak Brita. Brit tam ještě trošku potrápil, ale kolo, které hráči Chaos Clanu neměli až tak špatné na to, že se opravdu ocitli v situaci 2v5. Se tady pomalu jistě podíváme do kola s číslem 8, tady už konečně Chaos Clan také nemá tu ekonomiku a double EVP setup, Devil Queston. Tak uvidíme, jak to tito borci zvládnou využít, protože právě teď přichází náběh na Ačkový site, tohle to není úplně příjemné, Monty jako první zjistí tohle informace, má k dispozici AKčko a to budou hlavy, které by tady mohly padat docela jednoduše, nakonec Frozen, který se tam připsal také dva rychlé killy. No a autodirektor nám zase loví Devila na druhé straně mapy, děkujeme, děkujeme za krásnou práci. Asi si to budu zase přepínat sám. 5-3 extatus tady ve vedení, WP setup, který může pokračovat, AKčko v podání Zetka. Na druhé straně je to pětice AKček, které si zase Chaos Clan může ke svým financím dovolit. A už ne tak agresivní kolo, jako jsme viděli v předchozí fázi, teď ještě pokus o mid, minimálně dvojice hráčů tam půjde docela rychle. Je to snad poprvé, co extatus nevidíme ten mid vybíhat, je to pouze Queston, který tam bude tak nějak kontrolovat. No a také nachází open frag, Messiáš půjde, bohužel. Hodně rychle dolů, protože Queston nebyl omylný, může pokračovat dál. Z druhé strany tady ještě v nebezpečné pozici minimálně Zipa, který tam loví informace na shortu, Zetka by tam také mohl najít. Ale nakonec ten open přichází úplně na druhé konci mapy od Frozena, který tam našel Mangzio. Nebyl to již open, byl to samozřejmě druhý frag, který tady přichází v podání extatus, Brit ale vrací na Questona. Hratelná pozice pro oba dva celky. Je to ale Devil, který je tady busnul svým kolegou a tohle to vůbec Zipat nečeká. Každopádně Devil vystřelil, nám to z nějakého důvodu neudělalo zvuk, ale i přesto nebyl úspěšný. Devil tady netrefil docela jednoduchý frak upřímně na svého soupeře. Toho ještě může tedy právě Zipat využít k tomu, aby pokračoval dál. Dostává se nám do konektoru. Hráči jdou směrem káčku, tady připravený pouze osamocený Monty. To je pozice pro Chaos Clan, kterou by určitě mohli využít minimálně v plant bomby a relativně i k řešení celé situace. Frozen, ten to vyčkává. Docela zatažené pozice. Devil stále zkouší lovit informace pomocí shortu. No a teď dost možná dobrá pozice Frozena, nakonec ne, Zipa to totiž otáčí směrem káčku ke svým kolegům. Pozor na Devila, Devil je nebezpečný v téhle fázi hry. Stačí jenom v dobrý timing sledovat správnou pozici. Přichází smoke do konektoru, který zase zvyšuje šance hráčů Chaos Clan k položení bomby. A my teď chvilinku vyčkáváme. Co se zase bude dít? Extatus půjdou pro lidi, který těch 4v3, oh, nepříjemný flash, který tady dostává Frozena na štětří. Monty připraven a pomohl mu trošku řešit tu situaci. A teď tady Brit, který si musí pohlídat hlavně teroristický spawn. Každopádně to Korona, který tam hází pěkný granát, hází také Zetka, ještě Monty musel vracet a Brit v 1v2 situaci, kde si pro Devila toho zvládne a teď 1v1 Monty versus jeho soupeř. Dobrá pozice pro Montyho k tomu, aby diffusil bombu, s tímhle tím asi Brit nic neudělá. No a my tady máme další bod, který extra zvládají. Díky šikovné agresivní práci Montyho, který prostě v téhle situaci nechtěl zaváhat a zkusil to na rychlovku. Sorry jako. Let's go, kolo s číslem 10. Ači na straně Chaos Clan opět v nákupu. Ten bomby jim stále dává nějaké ty finance navíc, které by mohli využívat, ale double AVP setup, který prostě za defensivní stranu trápí. Od Questona tady máme další open. Teď to byl Zipa, který na něj doplatil. Tady ještě docela agresivní Frozen, ten zkouší jít hodně na close ke svým soupeřům. Nakonec dostane hlavu, Brick také překvapen, ale naštěstí ještě dokázal refragnout, takže alespoň jedna pozitivní zpráva pro hráče na útočné straně. Messiáš, ten se chopil AVPčka Devila. Korona společně s ním tady zkouší ještě vymýšlet, co se z takovéhle kola vykřesat. Chaos Clan se nám dostal ke 3 rychlým bodům, každopádně odteče, už extatu zase přebírají kontrolu nad mapou a můžeme vidět docela dobrý příliv bodů.
Hrají trošku agresivněji než na té úvodní mapě i za tu defenzivní stranu, každopádně občas to přináší ovoce, občas to naopak, ale dělá problémy. Vemte si, že jednou tady opravdu udělali docela slušnou míchanici z toho, kdy hráči Chaos Clanu byli ve dvou a dokázali si tam snad ještě tři hráče pořešit úplně sami. Teď tedy sledujeme Mesiáše. Mesiáš jde do situace 1v4. S tím už prakticky myslí pouze na to trošku poškodit své soupeře, případně samozřejmě klačnout, získat bod, ale to je zatím hodně avion. No a Monty ho poslal pěkně. Tohle bylo šikovné od Mesiáše, který tam našel tady hlavu svého soupeře, rychle zareagoval. Teď slyší další stepy. Na Zetka by si počkat rozhodně mohl. Zetku mu ale píkovat nebude. Hrají to tady pěkně na cross hráči Extatus. Tak jak by to mělo být. Mesiáš ale čeká, co se tady děje, a pěkně ještě zkusil řešit celou situaci. Každopádně přišel tady hodně rychlý refrag od Zetka. Takhle to má vypadat, pokud prostě jeden z vašich soupeřů drží AWP, chopí se možné pozice, kde by mohl dát kill, tak tam musí být ten timing na to poslat ho k zemi dřív, než stihne reloadnout. To se také podařilo, Extatu se dostali k dobrému 7. bodu a nenechali se zase zaskočit. My tady máme pauzu, pravděpodobně taktického nebo technického rázu, to netuším. Může se stát cokoliv, vemte si, že včera nás hodně trápila technika hnedka v úvodu, to tam Monty mu spadlo asi třikrát. To samé na druhé straně, na straně soupeře. No, doufám, že ty problémy nebudou nějaké dlouhé. Každopádně dejte mi sekundu, vzhledem k mé nemoci si jenom odfrknu a hned je to tak, Shady umřel na rýmu, každopádně už jsem naspátek, tak snad všechno poběží bez problému. Nevím, jaká pauza to je, jestli se tady opravdu jedná o technickou nebo taktickou, to se bohužel nedozvím bez chatu, anebo bez informací přímo od adminu. A vzhledem k tomu, že tyhle ty informace prostě k dispozici nemám, tak se vám omlouvám, ale berte to jako technickou taktickou pauzu, easy. No a teď tady pomalu jistě kolo s číslem 11, hráči Chaos Clanu nemají dobrý buy, který by tady mohli zvolit. Každopádně Brit si nakoupil AKčko v jeho rukách a k tomu malinký force v podání jeho kolegu. Tohle je zajímavý buy, který tady hráči Chaos Clanu předvádí. Opravdu s ním budou chtít překvapit minimálně teďko na Bčkové straně. Tam už se tady celá pětice pomalu jistě chystá něco vymyslet. To zipa, který půjde pro jeden z těch prvních granátů, které tady hráči Chaos Clanu tady mají k dispozici. Devil připravený na druhé straně, bude zkoušet otevírat. Ten frag by mohl přijít, není to jednoduchá pozice na to dávat nějaký to open. Ale přichází minimálně hit, teďko docela dobrá práce od Devila, teďko tam upálí díky tomu Maxiho, Devil si tam připisuje dva rychlé fragy a nakonec to bude pouze poslední zipa, který se kopí a Dragonlordu opět pěkná práce v jeho podání. Teď se musí vyhýbat i těm zápalným granátům z druhé strany, trošku očekává ty pozice soupeřů. Velice pěkně tady čte tu hru, bohužel, ale je to prostě situace, kterou musel řešit 1v5 a teď dostane pravděpodobně záda ze shortu. Ne, je to Kleston, který se tam pohlídá na choke a Frozen, ten už tam byl také připraven. 8-3, Extatu se nám tady chopili dalšího bodu, dostávají se do pohodlnějšího vedení a samozřejmě teď už mají jistou první polovinu. Minimálně stav 8-7 tady u nich vidět budeme. Ale vzhledem tomu, jak se teď rozjíždí, tak si myslím, že se dostaneme ještě k dalším bodům. Double AVP setup, který pokračuje. Devil Queston, ti tedy s těmito sniperkami pokračují. A Ziplat na druhé straně také s jednou zbraní, tuším, že to nebude Dragon Lord, že on tady má trošku jiný skin. On tají, ale ok, oni tají. To ani nevím, jak se čte, by the way. Ha. Actually, to je jeden z nových skinů. Striko Shady moc nesleduje skiny, takže se omlouvám, radši se o skinech bavit nebudeme. Zipat, ten tedy půjde dopředu úplně sám a Zetko opět na té pozici, ze které prostě může získat informace díky té malé škvírce. Bohužel díky smoku samozřejmě žádnou informaci nenajde. Zipat se může posunout trošku dopředu. No teď, myslím, že tam viděl trošičku pixelu svého soupeře, díky tomu zkouší také nějaký ten prefire, kde by opravdu Zetka vidět mohl. Granáty, které ale netrefují svůj cíl, Zetko ani prakticky neoflashoval. A zatím žádná akce, která by tady probíhala, nakonec to byl agresivní korona na druhé straně mapy, který se tam pustil do Montyho. Pomocí paláce tam na to krutě doplatil. Zbylá trojice dobývá mid, což je dobrá zpráva, protože přeci jenom ten mid tady často, jak se to prostě svému soupeři pustit nechtějí. Je to opět souboj Zipata společně s jeho soupeřem a myslím si, že tady bude Zetko úspěšný, dobrý flash, který tam padá. Nejsem si jistý, jestli to bylo od jeho kolegy, pravděpodobně ano. Tuším, že Devil mu tam s tím pomohl a jednoduchý frak v jeho podání. Teď tady postup, který hráči volí směrem k Bčku, Mangzi schovaný v kině.
Tady ještě Brit, který si musí dát pozor na konektor, protože právě z konektoru připravený Frozen, ten tady má gap, mohl by bez problémů vidět, Mangzi ho také nachází. Brit ale z druhé strany dokázal ten spray uhendlovat tomu, aby se dostal dokonce ke dvou fragům. Bohužel nemá k dispozici bombu a 15 sekund tohle kolo už bohužel Brit nezvládne, ten se bude pouze snažit dostat do nějaké safe pozice. Také tak činí a jeho soupeři můžou jít pro hunt, ale myslím si, že to už nic nezmění na tom, že ten bot půjde opět ve prospěch Exatus. Brit nám tady vyčkává. Čau Strado, jak se máš? Budeš to muset zkusit v dalším roundu, protože tady to už se stíhat nedá. Kolo s číslem 13, Extatus, double AVP setup, opět klasika, kterou už jsme mohli sledovat v těch předchozích kolech. Naopak hráči Chaos Clanu, ti s tou ekonomikou trošku bojují, KVPčku tady určitě nemá nikdo blízko. A je to P90, kterou tady volí Zipat. Ten bude tedy zkoušet něco pravděpodobně v Bčkových apartmanech, protože tam se dá využít docela šikovně. No on s tím jde k midu, OK. To jsem zvědavý, kde tady bude tahle zbraň použita. Samozřejmě není to zbraň, která by se nedala používat v určitých kolech, ale přece jenom hráči často vidějí trošku radši nějaké ty AKčka k dispozici. Tady první open Zetko, který je agresivní ze šoku, tady přichází ještě pomoc Frozena. Dva rychlé fragy v podání, jak se to zbryt malinko zahrozil z toho underpasu, ale to také nevychází, Frozen opět neumilý, Mangzi odhalen svým soupeřem, Monty bez problémů fraguje i na něj, no a poslední tady bude tedy pouze Korona, Korona v 1v5 situaci, Zetko na 3 životech, Frozen na 46, bohužel ale, tuším, že Korona odhalen vzhledem tomu, kam se stavují všichni hráči Extatus, Korona teď nebude moci vylézt dopředu, bohužel se o to pokoušel a toho bude stát život, 10-3, Chaos Clan v problémech. My se podíváme na kolo s číslem 14, hráči Extatus 10-3, dobrá pozice k tomu, aby opravdu celý zápas ukončili už v této BO3 sérii druhou mapou. A přece jenom zatím postup v této lance docela slušný, já jsem se koukal na ty duely, které tam mají být připraveny. A myslím si, že další týmy, které tam můžou na hráči Extatus čekat, také nebudou nějakým velkým oříškem. Samozřejmě tam pravděpodobně bude jeden z týmů, který bude schopen trošku více konkurovat. Ale přece jenom dobře rozehnaná lanka pro hráče Extatus, který si může zase zlepšit svoji pozici. Každopádně v tomto kole velice dobře teď přichází fragy od hráčů Chaos Clanu. Tři rychlé hlavy, které jsme tam bohužel neviděli, protože autovektor mi zase nenašel to, co jsem hledal. Byl to ještě Devil z DSL, který musí vracet naspátek, a je to Devil, který jde do situace 1v3. No potom, co si dal ten frag ze situace 1v4. Tady hráči Chaos Clanu trošku překvapili a dost možná se dostanou k čtvrtému bodu. Velice pěkně teď zahráno právě od nich. Bohužel jsme ale neviděli jejich akci, takže jsme přišli o ty krásné fragy, které tam mohly padat. No a double AVP setup, jako taková malá odměna do kola s číslem 15, kterou Chaos Clan může využít. My vidíme scoutku v podání Frozena, Devil s AVPčkem, no a zbytek týmu dokupuje tak, jak může. Dokonce Monty se tady chopí pouze Famasa. Tohle nevypadá špatně, možná pátý bod, který Chaos Clan ještě zvládnout můžou. Je to Frozen, který si jde se tou scoutkou pro hlavičku na Brita. Velice pěkně teď agresivně našel tu skulinku na svého soupeře. A díky tomu získá výhodu na stranu Extatus, Devil také nekompromisně nepouští Zipa tak vůbec k ničemu u Bčkových apartmánů. Korona ten půjde pomocí paláce hledat zase nějaké ty informace. My tady ale nemáme vůbec nic. Šidí, komu vlastně fandíš? Tak samozřejmě já bych měl být neobjektivní, každopádně přece jenom rád podpořím českou a slovenskou scénu, takže za mě je mírným favoritem vždycky Extatus. Ale budu se to snažit kásit tak, aby to bylo zábavné případně pro oba dva, pro faroušky obou dvou celků, ať už je to Chaos Clan nebo Extatus. Já mám jenom trošku problém s tím lovit informace, protože musím všechno obsadovat a díky tomu se možná pomalu jistě nějakých těch fragů prostě nedohledáme. Já to nechám částečně na autodirektory, bohužel ten ale hodně často zlobí. Tak snad teďko třeba Monty, který tady má připraveno. Myslím si, že první ale bude Frozen, který tam uvidí ty informace. Dneska se pomalu jistě dostává dopředu, je to Zetku, který nachází hlavu Mesiáše. Mangzi, jak by Smet mohl teďko dát frak, ale bohužel špatný timing, Grana, který hází na jedno ze svých soupeřů, Zetka najtoval na 64 životů. To nebylo vůbec špatné, ale bohužel to stačit asi nebude, protože pouze Korona půjde do jedné situace, musí klačnout celé kolo a já si myslím, že on bude rád vůbec za to, že se ještě dostane k nějakému tomu fragu, který už nic neovlivní, byl to Devil, který ukončil jeho život. 11-4, opět identická situace jako na předchozí mapě, Extatus ve vedení. Ale tuším, že ta první polovina dopadla 12-3, takže přeci jenom tady si hráči Chaos Clanu trošku polepšili a hlavně útočili na mapě Mirage za tu teroristickou stranu, což není ta jednodušší strana. Teď se dostávají k té lepší, třeba ještě uvidíme nápor bodu, ale hlavně hráči na straně Chaos Clanu se nám docela dobře dostříhali. Teďkon to není pouze Brit společně s Koronou, Zipat a spol už se tam také dostali k nějakým fragům, pořád to ale není dostatek. My
Teď tady pomalu jistě v kole s číslem 16 budeme sledovat Oufl, který může přijít právě od Mangzio. Každopádně hlavu netrefuje, hráči Extatus půjdou hodně agresivně. Mají tady připravenou ale docela stojitou pozici, celá čtveřice hráčů připravena brání Bčkový side. Brit jako první nachází hlavu Zetka, Frozen vrací na zpátek. Queston také rychle na Mangzio. Brit krásné dvě hlavy, které poslal Frozenovi a Devilovi. Teď ještě pokusí o jednu na Questona. Nepřichází, mezi tím Monty vyřešil koronu. Teď Brit další tečka, která posílá Montyho k zemi, no a podívejte se na něj. Hodně dobře teď zahráno toto hráče individuálně. Tady na pomoc ještě zkoušel přijít Zipa, ten každopádně na Questona doplácí a bude to další tečka od Brita na Questona. Čtyři fragy, které teď zachránili Kalsklanu bot. Pardon, je to pět fragů, ace podání Brita. Oh damn, velice pěkně teď zahráno. No a úplně, který je může ještě dostat do hry, to není vůbec špatné, 11-5, hráči Extatus teď budou volit force, ale pozor na to, Extatus zatím doposud veškeré force vyhrál, potom co prohráli pistolkové kolo, tak mají zatím 100% úspěšnost v nějakém tom retakeu, co se týče jejich forceu. Tak se necháme překvapit, jak to bude právě vypadat teď. Jejich postup směrem k midu, hodně agresivní postup, co se budeme povídat, Zetku už teď kontroluje Ačkový side. Na druhé straně jsou to Chaos Clan, kteří nechtějí riskovat, ale volí klasiku. Jsou dva připraveni nějak kontrolovat Ačkový side. Korona dokonce je úplně na zatažené pozici pod Leather Roomem. My teď ale sledujeme Zetka. Ten jde agresivně dopředu, Monty, ten zase loví informace na Bčku. Sám někdo první otevře. Ty úplně jsou podstatné, zrovna v takovýhle kolech. Je to ale Brit, který nachází jako první Questona, stejně tak se tam ještě může poradit s Frozenem. Devila dokázal usměrnit, ještě USBčko v jeho podání, dva hráči se dostali na B. To ale zatím stačí, nebude Mangzi, také vypíná Froze na Zetko, naštěstí dává hlavu Mangzimu. Teď to možná nebude kolo, které by mělo být úspěšné pro Extatus, protože Korona opět odhaluje jedno z posledních hráčů. Teď je tady Monty v situaci 1v2, stále hratelná pozice, ne úplně ideální. Dobře se tam dostává do pozice právě hráč na shortu. Je to Monty, který vypne Zipata, podívejte se na něj, málem vyřešil i posledního Koronu, ten tam ještě z druhé strany zkoušel hodně rychle otočit svůj aim, každopádně Korona úspěšnější, první bod, který tady Extatus ve Forceu nevyhrávají po prohraném pistolkovém kole, jim snižuje jejich statistiky na nějakých 77%, pokud se nepletu, moje matematika, oh damn, 75, samozřejmě logicky, 75%, dobře Shady, v pohodě, matematika good, protože jsou to 4 kola, které takhle zahráli a jedno prohráli. My teď tady bude sledovat Chaos Clan, který se stále dostává k bodům a začíná trošku srovnávat stav utkání, teď k tomu mají ještě jednodušší práci, před nimi pouze Digly. Teď to bude menší force podání Extatus, ale přeci jenom určitě hratelný, protože přeci jenom ty hlavy tam padat můžou. Shady, neříkej přeci jenom, protože říkáš přeci jenom pořád často a přeci jenom to není moc vtipný. 18. round, který bude pokračovat, Zipat kryje momentálně tady konektor. Hráči Extatusu ve splitu, no a Zetko otevírá. Je to tak, hráči Extatus prostě vědí, co s těmi Deagly můžou dělat. Mini AWP, které může fungovat. No a je to Frozen, který se k němu přidává, dva rychlé úplny, které přichází od Extatus. Brit tam jako jediný kontroval, Monty se dostal k Famasu, díky tomu další hlava, která padá na Brita. Společně s ním tady už pouze Zipat s Mangzem můžou něco dělat a najednou z toho máme kolo, které by mohlo být. Frozen ještě nachází hlavu, právě Zipata. A je to Mangzi, který jako poslední dostane hlavu od Montyho. 12-6, Extatus teďkon s jedním kolem, které bylo ještě složitější než to předchozí, zase vrací na zpátek jeden bod. A let's go. My pokračujeme. Tenhle ten force ale nepočítá do té statistiky forceů, které já chci sledovat. Nás budou zajímat vždycky ty forcy po prohraném pistolkovém kole, pokud se k ním ještě Extatus dostanou. Ale i tak pěkné kolo a samozřejmě velice složité kolo, které Extatus vyřešili docela s přehledem. Docela s přehledem a docela velice vábně, protože přeci ty hlavy byly pěkné. Tedy Chaos Clan, který se dostává do podobné situace, musí forcovat, je to scoutka v podání Brita, Zipat společně s Maxem a Messiášem, trojice Diglu. Už byl právě Brit do práce jako první na svoji agresi na midu, tam přišel Zetko, Frozen ještě vypnul Zipat a stejně tak ještě jde pro Maxio. Korona jako jediný odvětil se svojí čezetou a teď pouze dvojice, Korona společně s Messiášem. Zetko dostane nechutnou tečku. Teď ještě pokus o to poslat stejnou Devilovi, bohužel Devil úspěšnější v tomto duelu a Korona jde směrem k midu. Tady pravděpodobně pokus o to chopit se nějaké té zbraně, která tam po jejich soupeřích bude ležet. On sám ale bude rád, že se vůbec dostane na nějakou close range, protože Monty tady má jasnou dominantní pozici, nepříjemný flash, pěkně zahranou Extatus. Jeden z kolegů tam prostě poslal něco z Ačka a to vychází, Koronu to oflashovalo, pro Montyho jednoduchý frag, 13-6 a hráči pokračují dál.
Podívejte se, jaké maličkosti rozhodují v těchto těch duelech. Vemte si, že Korona mohl v pohodě ještě potrápit Montyho na midu, ale stačí, že jeho kolegové prostě pošlou randomní flash na mid, tak aby případně, kdyby se tam Monty podíval, píknul, tak měl šanci prostě bojovat s hráčem, který nebude vidět. A i tohle to hraje hrozně velkou roli k tomu, aby nedělali žádné chyby, a jak se to vědí, velice dobře využívají svých utilit. Díky tomu jeden z bodů, který dopadl poměrně slušně. Tady sledujeme Montyho. Zase loví informace na midu. Hráči Chaos Clanu nevytahují ten mi tak agresivně, jako to dělali právě hráči Exatu z druhé strany. Teď ale postup směrem k Bčku, který nám autodetektor nechce ukázat. Je to Zetko, který si tam otevřel na Maxio, díky tomu úplně otevřené Bčko. Do zad se dostává Korona, ten ale nemá samozřejmě žádný nákup, takže tohle kolo by měli hráči Exatu zvládat docela v pohodě s přehledem. A také to tak vypadá. Monty, opět Monty a Devil. Poslední pouze Zipat, ten ani nevím, kde teď běhá. Konec se dostává k Dragonlordu, OK, proč ne? To je docela dobrý trade, to je zpěčko. Další frag v jeho podání, on opravdu, když se dostane k tomu AWPčku, tak je nebezpečný, podívejte se na něj. Je to opět jeho rychlý reflex, který tam vyřešil, tuším, že Montyho. Bohužel ale bot to rozhodně nebude. Jako co si můžeme říct k tomuhle duelu, vzhledem k tomu, že Okázku ano, moc nevíme, dobře zahrál první mapu Brit společně se Zipatem, teďkon je to Korona, který se také dobře rozstřílel. Mesiáš jako kdyby byl vždycky na špatných pozicích, jako kdyby ho hráči nechávali vždycky hrát nějakou tu osobcenou, na kterou prostě často doplácí. Ten se bohužel k fragu nedostává ani na této mapě. Ale Brit se mi opravdu líbí, to je jeden z hráčů, který tam vysloveně hráče Chaos Clanu teďkon tahal. Bohužel to asi stačit nebude, protože my sledujeme další nástup. Hráči Exatu jdou pro háčkový site, vypínačky, které přichází jak od Frozena Montyho, tak Devila. Zipat s Maxem z druhé strany. Devil nakonec dojde k té bombě. Nebude pokládat, jeho kolega se k toho koupí, je to Queston, který si tady položí úplně bez problému na dobrou pozici. Pro jistotu si tady hodí smou, tak aby to bylo pojist. No. Messi až tam našel tu pozici. Hlava, která padá na Questona a stále hratelná. Tohle byl spot, který trošku zbytečně utekl Questonovi. Samozřejmě on si to chtěl pojistit, ale bohužel Messi se tam dostal v dobrý timing, díky tomu tam ještě věděl o tom, že se může pokládat přímo právě zde. A teď tedy jde do situace 1v2, Zetko a Devil. Tyhle prefiry nebudou úspěšné, protože Devil se nachází za sitem. Teď možná dobrý timing pro Devila, který píkuje a je tomu tak, ukončí život také poslednímu hráči celku Chaos Clan. Což je dánský celek, který bojuje právě na této lance a dost možná právě dobojuje. 15-6, hráči Exatusu totiž chtějí ukončit celý zápas a mají k tomu velice dobré předpoklady. Jejich soupeř nemá na solidní nákup dvě UMPčka, jeden Deagle, nakonec třetí UMPčko v podání Mesiáše. Docela dost granátů, jeden Mac v podání Zipata, ale není to prostě pozice, ze kterou chcete bránit na této mapě, určitě ne. Čtveřice jákáček a Devilovo AWPčko. Teď budeme sledovat tady Frozena. Frozen pomalu, ale jistě. Souboj s Koronou během krátké chvilky. Konec nám ale přichází. Poměrně pasivní hra v podání hráčů na druhé straně. Teďkon tady ale Messi až našel docela zajímavou pozici, i přesto tady nepřichází ten open. Bohužel, jsou to dva fragy, které zase od hráčů Exatus trošku zjednodušují tu pozici. Weston ještě padá pod hlavou Mangzio, ale dostává nepříjemný flash a opět ta utilita, která prostě používá a pomáhá hráčům Exatus. Každopádně Zipat, pěkné dva McKilly, které tady přichází a dostal se k bombě. Devil v 1v1 situaci, z ničeho nic to tady hráči Chaos Clanu dokázali pěkně otočit. A Zipat se může dostat i k tomu poslednímu fragu. Teď ví o pozici svého soupeře, zkouší to se svým Mekem. Měl by si počkat na to, až se Devil dostane trošku blíž. On ale zkouší do souboje, tohle se mi úplně nelíbí v jeho podání. Zbytečný risk, protože Devil tady může trefit hlavu. A je to také ta hlava, která přichází. 16-6, hráček se tu tady vyhrávají v tomto duelu poměrem 2-0. V BO3 se utkání v round of 16, který proběhal právě teď v základní fázi toho playoff. No a dámy a pánové, my se pomalu jistě posuneme do další fáze, do top 8, kde hráči Exatus budou bojovat s jedním z celků. Já vám hnedka řeknu s kým, jenom si přepnu kameru na sebe. No, ne, samozřejmě já potřebuji jenom vidět také trošku informace přímo z lanky, protože nevím, kdo teď postupuje dál. Ale refreshneme si a zjistíme, jestli už náhodou neznáme jednoho z hráčů, který tady na Exatus čeká.
My víme, že to může být buď Undefinite, což je jeden z týmů, který relativně už na scéně znám je to takový mix, který ale docela slušně funguje, a Ares. Já nevím, jak teď probíhá tento duel, takže se můžu podívat, potom vám zjistím informace. Každopádně my máme jasno z roundu číslo 1, z roundu, kde bojovalo 16 týmů, postupuje Extatus přes Chaos Clan, a my si počkáme na čtvrtfinále, které bude pokračovat pravděpodobně od 16 hodin, to vám ještě upřesním, zůstaňte s námi a doufám, že si užíváte tenhle ten solocast, kde Striko Shady zase smrká a tak dále, bro, chápeš, nemoc. Sorry, jako.